Tak krásný večer, já tě vítám tady, Magdaleno, v našem povídání o životě, o podnikání a vítám tě na našem Profi Networkingu. Dobrý večer. A zároveň bych v krátkosti ráda Magdalenu představila. Magdalena je specialistkou na zdravý životní styl a medicínský anti-aging. Díky Metabolic Balance, což je program na úpravu metabolismu a váhy, pomáhá klientům ke zdraví, tělesné i duševní rovnováze a také k trvalému udržení váhy, té správné váhy. Je autorkou mnoha odborných knih a publikací. Pokud se nemýlím, v roce 2000 byla vlastně oceněna podnikatelka roku, vyhrála a také smím prozradit, že jí je 53 let, ve zdravotnictví působí 34 let a podniká 26 let. A navíc to s ní není vůbec jednoduché, protože když jsem se jí ptala, jaké přešlapy v životě se jí staly, tak ona vlastně ničemu neříká přešlap a chyba, ale všechno je to jenom hledání té správné cesty k úspěchu. A došli jsme k takovému závěru, že tohle nastavení, tenhle ten životní pozitivismus je daný tím, že dostala do vínku velkou dávku energie, už rovnou do kolébky, a zároveň prožila poměrně těžké dětství, takže to jí dalo zřejmě tenhle pozitivní náhled na život. Jak to bylo, Magdaleno, s tím tvým dětstvím? Takže teď jako bude ta oblast toho plakání, jak tady povídali na začátku. Ne, vůbec ne. Ano, neměla jsem jednoduché dětství, ale já bych to tu nerozmazávala. Já si myslím, že je to právě ten úhel pohledu. Buď to na to můžu napasovat a celý život si stěžovat, anebo z toho můžu vlastně benefitovat. Já jsem si vybrala to Bčko, tím bych to uzavřela. Magdaleno, 34 let ve zdravotnictví, to mi dává dohromady číslo, že to muselo být ještě před revolucí. A poměrně mladá si vlastně zažila ty revoluční doby. Ano, bylo tomu tak. A v jaké jsi byla pozici v té době? To velice, vlastně revoluce před 30 lety velice zasáhla do mé kariéry, jako asi každému, ale mě trošku jinak. Já jsem v té době dělala na gynekologii a porodnictví, to je můj prapůvodní obor. Dneska se věnuji dalším dvou ještě částem. A v podstatě jsem byla takový ten typ, který pořád ukazoval na tom pracovišti, co by se mělo udělat asi líp a co by mohlo být jinak a tak dále. Moc mě tam neměli rádi a přišla ta revoluce a ta garnitura nahoře začaly říkat, jako, co udělat pro to, aby jsme ukázali, že jsme dobrý, tak toho největšího rebela, což jsem byla jela, vlastně pozvali ve 24 letech do vysoké pozice, takže jsem vlastně v té době začala být šéfem velkého oddělení a šéfovala jsem ženským, kterým bylo 50, takže to bylo děsivý pro mě. Tak to pro 20-letý děvče muselo být poměrně náročný, ale pokud si to vlastně dobře spočítám, tak ty jsi evidentně rychle utekla ze zdravotnictví a co vím, zakládala si jedno z prvních neziskových, jak se tomu říkalo? Ze zdravotnictví jsem neutekla, zůstala jsem v něm a pořád jsem v něm dál, ale jako první v České republice jsem založila nestátní zdravotnické zařízení pro ženy jako takové. Dneska už to tak není, dneska jsme vlastně, se jmenujeme Úplný život a máme tam spoustu mužů jako naši klienti, k tomu se asi dostaneme, ale bylo to v roce 1993, přesně před 26 lety. Musela si to nějak vybojovat, protože všechno první ještě po revoluci asi nebylo snadné? Bylo to hrozný, několikrát mě rozplakali, protože tam samozřejmě zase seděli na těch úřadech takový pitomci, který nevěděli, co s nima v nemocnicích, tak je dali do těch úřadů a oni mě pořád nějakým způsobem ukazovali, že to není možné, abych tohle to dělala, že je větší nabídka z mé strany než poptávka ze strany těch pacientů, jak se jim teda dřív říkalo, no ale tak jsem si to vybojovala. Tak ty máš, máš tři vlastně střediska nebo tři nestátní zařízení a teď už to není nic neobvyklého. Určitě nastoupila konkurence nebo spousta podobných firm, které dělají podobné. Jak ty se vyrovnáváš s konkurencí? My jsme se o tom bavili. Mě konkurence, když řeknu popravdě, úplně nezajímá, protože když strávím energii a čas tím, že budu zjišťovat, co ta konkurence dělá, tak mě uteče čas, kdy můžu přemýšlet o tom, co chci já a kam jdu a jaká je moje vize. Takže musím říct, že to byl jeden z takových šoků v rámci mého manžela, když jsme se brali. On restrukturoval velikánské nadnárodní holdingy, jezdil po světě a přesně se zabýval tím, co mě nezajímalo. A ptal se mě jednou takhle, jak máš zmapovanou konkurenci. A já říkám, vůbec, já vůbec nevím,
jestli nějaká je nebo není. A on mi říkal, to ti nevěřím. A samozřejmě čím víc mě poznával, tak si uvědomil, že ta cesta ke mně patří. Nemohu jí doporučit, tedy respektive doporučuji, ale asi by neseděla každému, ale já prostě se nezabývám tím, co dělají ostatní lidé. Pokud se jim daří, tak jim to přeju. Pokud se jim nedaří, tak řeknu na rovinu, pomáhat jim nebudu. A v rámci prostě konkurence mluvím. A především se zabývám tím, co dělám já, kam jdu já, tou mojí vizí. Madeleno, ty vlastně název studie je Studio pro ženy, ale já třeba vím, že jsi byla v pořadu Jana Krause a že ten i zmiňoval, že snad je tvůj klient. Je to tak? Takže i pro muže evidentně funguješ. Je tomu tak, právě jak jsem řekla, dneska to zaštiťuje firma Úplný život, což si s tím hrajeme úplný nebo plný život. A je to vlastně o kvalitě života jako takové. To znamená, to, co my dneska dáváme svým klientům, pacientům, je především kvalita života. Nezajímá nás úplně ta délka, ale to, aby ten poslední den, co budeme na světě, jsme věděli, kdo jsme a proč tady jsme. Takže ta kvalita je to, co nás jakoby v současné době nejvíc interesuje a je to něco, co bohužel medicína a lékaři úplně nedělají. Já je nebudu kritizovat, protože odtamtud pocházím, oni nemohou víc a nemohou lépe, jo, v tom molochu, ale my jsme vysoce individualizovaný a tím pádem opravdu zvedáme tu kvalitu od každého života. Madeleno, já jsem zaslechla, že před rokem nebo před dvěma jsi byla v takové nepříliš příjemné pozici, že jsi musela hodně restrukturalizovat nebo měnit svůj biznis. Co to bylo? Co zatím stálo? Tak já jsem si postupem času uvědomila, že rozšiřuju právě tu svoji podnikatelskou činnost, ale že moji klienti mládnou ve velké většině a já stárnu. A že se otevírají obrovsky ty nůžky a konkrétně třeba v tom porodnictví, tam ty holky chtějí aplikace a nejlíp, kdyby jim blogerka řekla, jak se rodí nebo co. A já jsem prostě z té staré doby a teď jsem si řekla, tak co s tím budu dělat? Jako, můžu říkat, že to moje je dobrý, ale ty holky to nechtějí. A nebo teda se budu muset zatnout a něco pro to udělat. Takže jsem se v říjnu rozhodla, v prosinci jsem úplně restrukturalizovala tu firmu. Odešlo spoustu zaměstnanců v mém věku, který to nedovedli pochopit. A otevřeli jsme vlastně novou věc, která běží teď rok a vlastně běží úplně fantasticky. Madeleno, poslední otázka. Kdyby si teď mohla poradit tomu svému mladšímu já, což mě napadlo při těch mladších klientkách, co rozhodně nedělat? Co by to bylo? Vzkaz do minulosti. V podnikání? Podnikání? Podnikání, ano. To, jestli máš pro osobní život radu, klidně dej pro osobní život. Promiňte. Co bych řekla, no? Já musím říct, že autentičnost, fantastická záležitost. A jakmile se vám začne dít, že máte pocit, že to tak nešlape, nezkoušejte hned dělat nové věci. Jestli to prapůvodní podnikání bylo dobrý, tak na tom základu prostě se snažte zlepšovat. To bych řekla. A vytrvalost asi. A umět se přizpůsobit. Tak v tom ty určitě nemáš problém. Madeleno, já ti držím palce, ať všechno to, co jsi teď přebudovala, ať funguje, ať stavíš na těch svých základech, které jsou opravdu skvělé a přeju hodně zdaru. Krásný večer. Děkuji za pozvání.